Nacházíte se v apartmánu pojmenovaném po herecké hvězdě Adina Mandlová. Luxusní apartmán s dvěma balkóny, s výhledem na centrální upravovaný park, na tekoucí a svícenou fontánu, na nasvícené sochy v nadživotní velikosti a na jezírko s vodotryskem. V ložnici je umístěna mohutná postel s nebesy se secesní prostorovou vanou uprostřed. Apartmán je vybaven bohatě zdobeným nábytkem v bílé barvě a řezby pozlacené. Ludvík XIV. Malby apartmánu jsou v původním restaurovaném stylu Art Deco. Vhodný pro slavnostní příležitosti jako ubytování novomanželů, žádosti o ruku či výročí svadeb.